Pan Stanislav Kratochvíl, Zlatý hřebík tohoto večera. Já sám pracuji na jednom specializovaném oddělení pro neurózy se specializovaným programem pro léčení těch neurotických poruch nefarmakologickými prostředky, tedy psychoterapií. Skvělá organizátorka této akce, magistra Monika Stachoňová, mě kladla na srdce, abych ten svůj výklad začal nějakým příběhem, o osudem nebo problémem, <rý> což teda mohu učinit. A připomínám si pacienta, který přišel s problémem, s kterým nejčastěji naši neurotici chodí, a to s pocity úzkosti, strachu a deprese. A při tom rozboru v tom našem šesti programu psychoterapeutickém se zaprvé ukázalo, že má konfliktovou situaci s partnerkou, která si stěžuje na jeho afektivní výbuchy, při kterých rozbíjí zatím teda především nádoby, ale posléze by mohlo přijít i na nábytek. A je zlý a přesto, že má dvě malé děti, tak je rozhodnuta se s ním rozvést. A když jsme potom pracovali ve skupině, tak se ukázalo a hledali také kořeny té jeho povahy a těch jeho způsobů nevhodného, takového neurotického a skoro teda agresivně, až by to šlo do poruchy osobnosti chování, tak jsme zjistili, že měl zlého otce, alkoholika, který mlátil nejen jeho, ale i za jeho přítomnosti jeho matku. A že tady ta traumatická situace mu tak zůstala v paměti, že potřeboval. To nějakým způsobem odreagovat. Takže napřed jsme mu umožnili, aby psychodramatu, o kterém budu mluvit za chvilku, aby projevil tu svou zlost tím, že mu někdo reprezentoval se spolupacně tuto otce, stál za židlí a on mlátil pendrekem, který tam máme k dispozici, do té židle, aby ze sebe tu zlost dostal. A potom se ukázalo, že po zvládnutí tady této traumatické životní situace z dětství dokáže. I nějak lépe uvažovat o tom osudu a spolužití se svou manželkou. Takže manželka, která potom také přišla za námi, tak se ukázalo, že bude ochotná to s ním ještě zkusit. A zatím to při jeho odchodu po šesti týdnech vypadalo, jak pokud je jeho potíže, které se zmírnily, tak pokud je o osud jeho manželství, to zatím vypadalo nadějně. Připomenu třeba další partnerskou dvojici, kdy napřed jsme tam měli toho muže s vysokoškolským vzděláním, který pracoval na svém PhD, měl nějakou takovou napjatou situaci na té fakultě, kde mu moc nepřáli a měli napjatou situaci se svou partnerkou, se kterou bydleli už několik let, které její rodiče nepřáli, aby s ním žila a která jako učitelka měla strašně moc. Úkolu, které si pořád velmi svědomitě jako taková pedantická pracovnice připravovala, takže na něho neměla čas a bylo mezi nimi taky nějaké napětí. My jsme tam napřed měli ho, podařilo se nám ho tak nějak e, posílit jeho sebevědomí a jistotu a i takový zlepšit takové pocitové vy, vyladení na tu jeho partnerku. A potom My jsme tam měli jí kde zase bylo nutno zvládnout nebo popracovat trochu s tou její pedanterí, s tou její úzkostlivostí a s tím, že by mohla také věnovat víc toho času svému partnerovi a nějakým společným aktivitám. Potom zpětně jsme dostali informaci, že si koupili kola a že začali spolu výjíždět na kolech. Také nevíme, jak to dále se bude vyvíjet, jak to dopadne, ale vypadalo to, že jsme jim jednomu i druhému, kteří u nás nebyli najednou, ale postupně, takže jsme jim druhému ukázali trochu cestu a pomohli jim od těch potíží. A snad poslední, abych pokročil dál, pacientka s fobií, agorafobička, která se bála chodit do města, nechtěla chodit nakupovat, nechtěla ani vycházet z naší léčebných zabránů ven. A ukázalo se, že je tam taková problematika jejího života doma, kdy, jak ona to formulovala, dělá všem služku a nikdo se o ní nezajímá. A ta její fobie, takové to, že ji potom museli doprovázet na nákup, byla jakousi podvědomou formou získání potěšení a pozornosti těch, kteří měli jenom jako domácí uklizečku. Co jsou to neurózy? Tak neurózy mají psychické příznaky, úzkost, strach, o těch jsem se zmiňoval, lehčí deprese, záchvaty paniky, únavu, skleslost a také se tomu, že ta problematika se může také vtělit do nějakých tělesných potíží, ať už je to od hlavy přes bolesti hlavy a buše srdce, až někam ke žaludečním a střevním potížím nebo třeba třesem v nohou. A příčiny jsou stres, tedy takové nějaké napětí, takové nějaká, třeba řekněme, přepracovanost, třeba takové přílišné nároky, jako jsme to, a anebo přílišná svědomitost, která člověku nedá, aby se aby se také relaxoval, aby se také uvolnil, aby si také užil e, takové odpočinutí a, e, a prožil si nějakou příjemnou situaci se svými blízkými. A potom jsou to ty dlouhodobé konflikty, které, se kterými je třeba pracovat a které je třeba nějakým způsobem řešit. A to, s čím se pracuje, s čím se má vlastně hlavně pracovat, více než s těmi anxiolitiky, s těmi léky, které snižují úzkost a které při delším užívání se stávají návykovými tak je potom ta psychoterapie, to znamená psychologickými prostředky. A tam je jedna věc, je, že je ze strány toho psychoterapeuta vcítění a porozumění pro to, co ten člověk prožívá, ale také se mu poskytuje podpora, porozumění tomu, jak to s jeho životními osudy, jak to s jeho životními plány a prožitky souvisí. A potom se dosahuje, pokud je to možné, určitých změn chování případně se ty změny chování nacvičují, jako třeba u té fobičky jsme nacvičovali postupné chození za bránu do města, až potom nakonec chodila nakupovat pacientům do supermarketu. Skupinová psychoterapie využívá vztahu ve skupině, takže to je něco navíc k tomu individuálnímu, kdy s tím pacientem hovoří jenom ten jeden psychoterapeut, teď už to lékař nebo psycholog, ale působí celá skupina, do které on se začlení, která taky postihne, uvidí jeho formy chování, protože to, jak se chová doma, se za tu dobu těch šesti týdnů, no prostě v podstatě už během toho prvního týdne, do toho soužití v té skupině promítne a potom je možnost tím pracovat a případně něco z toho zachovat a podpořit, anebo zase něco z toho opravit. My máme specializované oddělení na principu terapeutické komunity, takže tam ti pacienti, tam je stanovená týdenní doba pobytu. Je tam soužití 22 pacientů, pestrý program který umožňuje, a tady mám ten speciální termín, projevit a opravovat takzvané sebepodrývající chování. Někdy člověk tou svou agresivitou, tím svým nepochopením pro to druhého, tou kritikou a tak dál, si prostě vytváří v tom vztahu nebo v té situaci, ať už je to teda domácí nebo pracovní, si vytváří takovou napjatou situaci, která se nepříznivě odráží na, ně, na něm samém a potom mu třeba ty neurotické potíže, zejména máli teda slabší tu svou nervovou soustavu, tak mu vyvolává. A tak to pod Chování je potřeba nějak zvážit, ocenit, pochopit a pokud je to možné, tak si najít lepší formy chování, které jsou přizpůsobivější a které jsou pozitivnější. Skupinové sezení máme tady ukázáno na jednom obrázku a kromě takového sezení spolu, kdy každý se ke každému může vyjádřit a každý může svůj problém opakovaně v průběhu těch šesti týdnů přednést a zkoumat, co se s tím dá dělat. Tak kromě toho se využívají zajímavé techniky, na které, vás chci, které vám chci také ukázat. Jedno z nich je psychodrama, to znamená, scénky ze života pacientů se pomáhají, pacienti pomáhají stvárňovat a to jednak s účelem odreagovat ty minulé zážitky nebo předvedení těch současných problémů či konfliktu a zkoumání způsobu, jak je řešit. Tady máme ukázku například na tom stupinku, který představuje to jeviště, pacienti jsou pod tím jevištěm, tak ti dva tam hrají rodiče a ta dcera tady přivádí svého partnera. Ta situace byla nějaká taková, že Nějakým nešťastným způsobem toho partnera uvedla zrovna těm rodičům, takže jim, ne, jim nebyl sympatický a že ji o to zrazovali a ona ho měla ráda. Takže se vlastně tady v tom jednak to předvedla, jak to bylo, a jednak se učila s těmi rodiči a eventuálně i s tím vztahem k tomu partneru a s tím chováním toho partnera zacházet lépe. Vezmeme si nějaký další další techniku, monolog svědomí. Tady ten muž, já už si přesně nepamatuji detaily, protože ty snímky jsme vyfotografovali před delším časem, ale prostě to, že za ním stojí ty dvě osoby, to jsou dvě osoby, které se do něho vcitují a každá trošku s jiným, s, jiným, e, s jiným, zaměřením. Řekněme, on tady přemýšlí o tom, jestli má se svou partnerkou, s kterou několik let žije, jestli s ní má zůstat, protože se pořád hádají, jestli se s ní raději nemá rozejít. A jestli tak jaksi nejistý a pořád, když se rozejdou, tak zase jí telefonuje a ona zase přijde a když je zase u něho, tak zase vyhodí, protože ten byt je jeho. Um... takhle sedí a má ten svůj monolog a přemýšlí o tom, jak to teda do budoucna bude se utvářet a za ním jeden ze spolupacientů se vcituje do toho, že už toho je bylo dost a už se mě nevrací a já už to nějak překonám a já si najdu nějakou jinou. A tahle ta dívka za ním, ta pacientka se zase vcituje do toho, že je to škoda, když jsme spolu spoustu zajímavých věcí a pěkných a příjemných věcí užili, taky přijde konec konců na sex, jak to vypadalo, jestli vypadalo, jestli dobře, jestli se na ní těší, nebo jestli jim to nedělalo dobrotu. A potom teda ho jakoby navádí na to, že ať ti zase přivolá, nebo ať je na ní hodný, nebo ať se naučí s ní lépe zacházet, než to dělá dosud. Takže to je taková jedna technika. No tady máme spíš pro legraci tady tuto ženu s válečkem. Ono obyčejně... Ono to obyčejně bývá naopak v tom smyslu, že ten opilý muž dělá doma kravál a přehrává se potom taková ta scéna, jak to mají ti jeho členové rodiny zvládnout, aby neutrpěli nějakou újmu a aby teda třeba zavčas ho poslali na protialkoholní léčení. To už je zase na jiných pavilonech a těch máme víc, než ten pavilon proti neurotiky. No a někdy používáme i techniky neverbální, takže se nemluví a vyjadřuje se to, co ty lidé cítí, nebo to, co by mohli udělat a cítit, nebo chovat se nějak jinak, tak vyjadřují beze slov. A tady máme takový pokus usmířovat toho druhého. Ten, jeden, ten, co stojí vzadu, je ten usmířovatel, ten, co stojí vepředu, je ten uražený. A tak, jak vidíte, mohou být různé takové formy, které zase různým osobám více nebo méně vyhovují. No a tady máme zase stvárnění takové pantomimické slov, jak by se člověk stavěl k situaci, k věci nebo k člověku nebo k něčemu, co představuje něco, co je zakázáno, ať už z morálních, právních nebo jiných zvyklostních důvodů. A jak se ten člověk té kuželce, která to symbolizuje, jak se zachová, jestli přijde, vezme ji, nevezme ji, chodí kolem ní dokole, jako kolem horké kaše a potom odejde. Takže to zase tak pomáhá, když si to každý nebo víc těch pacientů, kteří to mají problém, když si to prostě vyzkouší, tak to je zakázané ovoce. Jinou zajímavou technikou je ostrov rodiny, kdy si do, té, do toho, co, co vymezíme tím špagátem, tím lanem, nebo tím provázkem, tak co si do toho ten člověk postaví, kde jsou rodiče, kde je on, kdo už je na odchodu, jak tam vidíte, odchází starší dcera z rodiny, kdo zase tam do toho přichází, kdo tam přivádí, přivádí snachu nebo zetě, a tak tady to nám umožňuje, aby se o věcech nejen mluvilo, ale aby se ty věci i nějak tak symbolicky stvárnily. No a konečně je tady ten boxovací pytel, který nám nedávno teprve pomohla naše staniční sehnat a ten se tak ohýbá, když se do něho vrazí a tahle ta dívka tam měla skutečné potíže s tím, že byla šikanována a prostě tady to, že už se nedám a že už budu bojovat a že už buď si budu stěžovat a nebo, nebo, do vás taky praštím, když vy mě ubližujete, tak si to vyzkoušela tady na tom pytli. No a konečně se dostávám k tomu na těch posledních mých 4-5 minut, k tomu, co my z toho můžeme vytěžit pro životosprávu lidí, kteří buď tu neurozu nemají, anebo ji mají jenom takovou slabou. Takovou ještě slabou, teprve se rozvíjí. Tak jedna, jedna, z těch, jeden z těch našich poznatků je, že je dobře, když si člověk naučí překonat takové automatické negativní myšlenky, které napadá, já nestojím za nic, zase se mně něco nepovedlo, zase mě to nepovede. Ti moji kamarádi, ten můj manžel, ty moji příbozně nebo ten můj šéf ti zaměstnal nebo kolegyně, prostě nestojí to za nic a ten svět taky nestojí za nic, konec konců, když se člověk dívá na tu televizi a zprávy a potom ta budoucnost taky nestojí za nic. Takže to je prostě na, no to je na depresi. A my, my proti tomu stavíme pozitivní myšlenky to znamená něco je na mě dobrého a řekneme si co, nebo si tady zapíšeme, něco na našem partnerovi je dobrého, něco na tom šefovi je dobrého, něco i v tom světě dobrého. Já jsem leta v té psychiatrické léčebně a dřív byla ta Havlíčková ulice, která k ní, psychiatrické nemocnici, pardon, tak byla taková ulice, po které se dalo chodit po silnici pěšky. Teďka člověk tam vůbec ani nemůže skoro přejít, takže na jedné straně je to dobrý, že je tam tolik těch aut, že, že už každý, teda, kde kdo má auto, a na druhé straně zase to stěžuje takovou, vlastně takový ten provoz chůzí, o které tady mluvil kolega předtím. No a pozitivní orientace může znamenat takové usilování o to, aby si člověk řekl, já jsem dobrý a v čem? je na to jedna, a ty jsi dobrý taky v čem, je na to jedna taková kniha od Harise, která se jmenuje I am okay, you are okay, přeložená do češtiny. A tam je spousta takových příkladů, jak to myšlení posunout od toho negativního k tomu pozitivnímu. Potom tady máme druhou věc, taková vyvážená orientace. Někteří lidé, kteří potom se dopracují k neuroze, tak mají orientaci na výkon, jenom výkon, jenom, co se, jenom se, musí něco a jenom nějaký plán a jenom, jenom překonávat, překonávat překážky a stavět si stále vyšší cíle. No ono, když chce něco dosáhnout, tak je to dobře. Ta orientace na výkon je potřebná, chceme-li někam dospět. Ale zároveň nedovedeme-li vyvážit tím orientováním se na zážitky. To, co jsme tady měli třeba s tou jogou, na tu jogu mě vlastně připomnělo, že na to odreagování do toho boxovacího pytle bychom mohli taky využít. To tohle, tak to... <těk> No a potom tu máme pozitivní chování k lidem, takže takové konstruktivní řešení sporů. My jsme na to kdysi vypracovali takovou techniku konstruktivní hádky, kdy doporučujeme, aby se dvojice, pacienti si to hráli, jako aby se dvojice pohádala, aby řekli, co proti němu má, ale aby měli na paměti, že tím to nesmí skončit, že se jeden urazí a potom půjde pryč, ale že se prostě musí dopracovat k nějakému pozitivnímu výsledku. Toto už nebudeme dělat, toto, toto budeme dělat jinak a nakonec přes to všechno jsme spolu kolegové, nebo jsme spolu manželé, nebo partneři a máme se rádi. A Konečně je tu pozitivní chování k lidem, ještě ve smyslu empatie, takové to vcítění se, vcítění se do toho, jak to ten druhý prožívá a necháme ho mluvit a snažíme se pochopit, jak on to myslí, jak on to cítí, předtím, než začneme argumentovat, že je to ve skutečnosti jinak. A jedna taková zásada. Pacienti si ráno při raním setkání komunity, kdy se plánuje, co bude za program celý den, tak si často vymýšlejí a na tabuli píšou nějaké heslo. Jako, uvidíme potom ještě na závěr jedno heslo. Jedno takové heslo, které dost pomáhá uvědomit si, že, že lépe uspějeme, když použijeme kladné metody a kladný způsob rozhovoru s tím partnerem, než ho kritizujeme. Někteří se domnívají, že chceme-li něco změnit, musíme hodně kritizovat, ale ono je to tak, že chceme-li něco změnit, musíme spíše víc pochválit. A ta jedna zásada, která opakovaně byla na naší tabuli, je, chceš-li dostat met, nepřevrhuj úl. Já sám jsem některé ty věci, jak už tady... Moderátoři zmínili, napsal do té knižky, jak žít s neurózou, přičemž je ta knižka využitelná i pro ty, co tu neurózu ještě nemají. A jelikož je doprovázena Jiránkovými obrázky, tak tam máme mimo jiné také obrázek, nezapomeňte si říct, každé ráno život je nádherný. A pokud by se vám to dálo, zdálo příliš silné, tak si řekněte aspoň, život je zajímavý. Děkuji vám za pozornost.